Po delší době opět vítejte u videa na téma psí komunikace. Tentokrát jsme pro vás vybrali jedno z mnoha komunikačních setkání, která proběhla na naší dubnové akci Psí komunikace v instruktorské praxi v Borovnu u Plzně. Komunikační lekce pro psy mohou mít mnoho variant, s vodítkem i bez, s větším či menším zapojením psovodů. Někdy může jít dokonce i o výuku komunikace mezi druhové, mezi člověkem a psem, než o komunikaci psů mezi sebou navzájem. My se podíváme na verzi, kdy psi spolu budou komunikovat na volno prostřednictvím bariéry v podobě plotu. Plot zde má skutečně pouze funkci bariéry. Ani jeden ze psů není na svém území a proto nemá důvod chovat se teritoriálně. Zároveň nám půjde o to, aby psovodi ovlivňovali chování svých psů opravdu minimálně, protože naším cílem je naučit psa zvládat situace samostatně. A to zejména Fenku borderky Ari, pro kterou je tato komunikační lekce sestavena a která se chová velmi nervózně při setkání s jinými psy. Proto jsme pro Ari připravili pokud možno jednoduché setkání, a to se sociálním samcem, u kterého jsme předpokládali, že na ní nebude tlačit, ale zároveň bude mít o setkání zájem. Jelikož jsme předpokládali, že Ari bude mít problém se stresem, jsme na to již připraveni a jako copingovou neboli uklidňující strategii plánujeme nabízet hračku. Mimochodem, pokud pes řeší stres, je důležité věnovat pozornost tomu, jaký vliv na jeho psychiku má čas. Zda jsou pro něho lepší častější krátké interakce s přestávkami nebo naopak delší setrvání v situaci. V našem případě se potvrdil předpoklad, že Ari bude potřebovat více času, aby se uklidnila. V podstatě jako součást komunikační lekce budeme využívat metodu zaplavení. Tolik na úvod a teď si konečně pojďme vychutnat video záznam z celé komunikační lekce. Během naší akce se snažíme o maximální komfort účastníků, takže každý psovod má sebou jako doprovod psího instruktora, který mu situaci vysvětluje, je mu oporou a je-li to potřeba, doporučuje i co udělat a jak. Pro diváky, kteří vše zpovzdálí sledují, dění komentujeme, takže si s námi můžete užít maximálně autentický zážitek. Díkovi se docela líbí, ten tam přistupuje na hru, hele, tak pojď, budeme tady běhat, bude legrace, bude sranda. To, že stojí u plotu takhle i čelem a je takhle blízko, tak jim dává najevo, že by měl zájem o interakci. To zaštěkání tam bylo úplně taková normální komunikace. Hele, hele, slyšíš mě, vidíš mě, já tady jsem, jo, nebyla v tom ani žádná energie, nic. A Ari, vidíte, jak ještě si to tam potřebuje rozdejchávat, teď tam něco čurala, nebo se mi to, vidím mi úplně za nějakým drnem, nejsem schopná komentovat. Každopádně měla tam celou dobu hračku, teď ji vyplivla a teď nám čůrá. A všimněte si, že je otočená zády k tomu plotu a kouká někam jinam. Tak teď zase sleduje, zase je naježená, nervózní, to její štěknutí je taková snaha, nebo možná i trošku ta potřeba se odkontrolovat. Opravdu na mě nemůžeš, jo? Opravdu tam zůstaň, už nechoď blíž, jo? Byla z toho taková lehce nervní, zase tam jde trávu, nebo si tam bere tu hračku, tak to byla asi tráva. Je, hurá, to jsem chtěla. Tak to budeme si hrát, no, mami, nahoď nějakou instrukci, já potřebuji nějaké řešení. Na pořád je, mami, co mám dělat. A Artík, ježíš, to je krásná ženská, ona si mě nevšímá, to je ale blbý. Všimněte si, že jak tady panička říkala, že Artík bude klidem, jo, jak se mu líbí, dokonce už nám stojí u branky, o lidi vlastně skoro ti neprojevila ani zájem, viď? Ano, tak měla krásu. Pojď a všimejte si, že Ari jak tam pobíhá, kouká na druhou stranu, tak skoro to vypadá, kdyby hledá východ a teď se nám tam ocitli a já prdáme, na Ježí se vždycky neuvíde, to se bojí, to bylo blízko taková obluda, ty jo, lediska. A ona, to jsem nechtěla jenom do tlamy, já chci práci, já chci úkol, já nechci myslet na to, že tady takhle on je. A on tam stále stojí, má tam i už teďka zvednutou tlapičku, my říkáme stresová, je to jenom známka i ty stoupajícího zrušení, jako to, že pejskové kejchají, nebo se potřebují podrbat, jo, tak se objevují i stresové tlapičky, určitě je známe a vidíte, že teď si troufala přiblíž. Teď je mnohem klidnější, asi už jí došlo, že ten plot je plot a že to má víceméně jako pod kontrolou a zase štěká instrukce, nahoď, pokyn, co mám dělat, pokyn. A prosím vás, my tady při těch komunikacích
aplikacích to hodně necháváme na těch předtím. Ono je fajn, že po nás chtějí pokyn. Ono je fajn, že by stačilo říct k noze a ten pes to udělá, ale na druhou stranu je tady vidět, že ona vlastně sama neví, co s tím má dělat, což samozřejmě o tom zhoršuje tu její schopnost vládat interakce nebo míjet ty psy, že když si je takhle hrozně nejistá v té komunikaci a vůbec netuší, co si s tím má počít. A Artie Gentleman, jo, opravdu nedělá nic hrozného. Nabízí, že to teda zkusíte rozběhat, podáme si sport, taky nezabírá. Teď taky fakt by rád věděl, co s ním. Tak já jenom dokončím tu stresovou tlapku, vy to určitě znáte, že ty psi takhle vystavují zvěř, tak to je taky jenom známka toho, hele, něco tam viděl, jo? Jako zastoupá to napětí a zvedne jim tu nožičku. Není to nic, co by vám říkalo o tom, jakou emoci ten pes prožívá, je to jenom otázka míry toho vzrušení. A tu často mluvíme o vzrušení a stresu. Prosím vás, stres může mít různé emocionální příchutě. Vy můžete pociťovat stres, protože se bojíte. Vy můžete pociťovat stres, protože jste vzteklí. Vy můžete pociťovat stres, protože jste nadšený, jo, prostě rozvášněný. A tomu ve chvíli, kdy ten stres je spojen s nějakými, řekněme, pozitivními emocemi, tak tomu říkáme vzrušení, jo. A ve chvíli, kdy to je stres, kdy se necítíte dobře, není vám v tom dobře, tak tomu říkáme stres, jo. Tak jenom, abyste tomu rozuměli, takže Artík momentálně je vzrušen, nemám pocit, že by se cítil špatně a Ari stále nahoď, nahoď, co mám dělat, instrukce. Já nevím a bez toho nedělám nic. Tak jsem zvědala, jakou strategii u mě děvčata zvolí. Někdy pomáhá i třeba toho psa přivést blíž třeba k tomu plotu, ať se to znova zkusí. Ale opravdu ona neví. To je celý problém, který řeší. A tím, že neví, tak je z toho ve extrémním napětí. Víte, jak se v blíží plotu, jak se zvýšilo to štěkání, ta energie, to znova zvýšilo se napětí. Teď se extra posadila zády k tomu plotu, což je také výmluvné gesto. Tam ne. Teď živočík odešel a ona tam já nejdu, štěká jim za zadkem, nechce se jít k tomu plotu. Vidíte, že tam máme i hyperventilaci, že jo, to souvisí taky jenom s tím stresíkem. A Artík by stále měl zájem. Kouká, zase teda kouká trochu kněveně, co to je za hysterku, to jako uznáváme. Taky mu to přijde jako hodně zvláštní tady tohle chování, nebudeme říkat, že by si věděl rady z tohle situací. Zákonku. Ano. Takže jak vidíte, tady jsem vám včera popisovala, že jsou psi, kteří mají jenom jednu strategii. A Ari zrovna má, to znamená vyženu ho a tím její schopnosti končí. Ale vlastně žádné další už se strategie nekonají. Hele, možná holky, já nevím jak vy, já bych to klidně jako její první zkušenost nechala, dala bych jí odpočinout a klidně úplně stejnou interakci bychom zopakovali po nějaké době. Jo, protože já si nemyslím, že ona bude schopná tam něco vymyslet teďka. Jako vymyslela nádherně tu copingovou strategii, vymyslela teďka, že tam žere trávu, jo, ale momentálně nemá nápad. Jo, výborně, tak přeci jenom s hračkou, že by to bylo lepší. A tak to jsem ji podcenila, výborně. Pomohlo to, super. Hezky, paráda, výborně. Tak teď je rozlušen pro změnu Artí, protože by hrozně moc chtěl a tohle mu nestačilo, jako jo. Tenhle jedno přičuchnutí k plotu bylo málo, takže se snaží tam jako nějak zapůsobit, ale obávám se, že tímto drsným stylem se zrovna tuto dámu asi moc nezíská. Tak výborně, tak tady vidíte, že ona se tam olizovala, rozhlížela se, teďka tak jak plot začal být intenzivní, tak ona okamžitě vyhnala od toho plotu a teďka nervy ztrácí tak trošku oba dva, každý z trochu jiného důvodu, takže rozběhávají, což je mimochodem taky hezká strategie, to také způsob, jak se té nahromadené energie zbaví. Jinak opět Artík tam neštěká nějak zle, ale štěká na pojď, jdeme něco dělat, pojď, bude akce, já potřebuju pohyb, tohle já bych chtěl víc, ty seš fešná baba, jo, já už bych chtěl ideálně k oltáři, anebo ten oltář vynecháme. Ano, tak jako chtěla jsem dnes použít něco jako jinými slovy to popsat, že, aby to bylo atraktivnější. A Arika si nádherně dává pauzu, myslím, že teďka opravdu velmi hezky pracovala i se svými emocemi.
super. Katík potřebuje pochopit, že tahle ta dáma potřebuje mnohem víc gentlemanské chování, že pakem to asi nebude, ale jemu to taky dává docela zabrat. Víš, jako my ženský máme rádi, když ten chlap jako na jednu stranu nám hrozně dává najevo, jak se mu líbíme a tak, ale vlastně nechce jako nic dalšího, jo? To je pro psi samce jako velmi náročné samozřejmě, něco takového nabídnout, jako, jako v podstatě, jako já počkám, až začneš chtít ty, jo, já do té doby v podstatě ani nějaký valný zájem nemám. Je hezké, jak vlastně Ari do těch interakcí teď chodí s tím dudlikem, tak ono to opravdu funguje, tady tahle ta, ten pešek. Kouká na mamku, jestli může, jestli je to v pořádku, wow, super. Jestli vám to holky potom popíšou, co tam dělají, ale přesně to, když ona jde k tomu plotu a pak se od toho plotu vrátí, tak to je to místo, kde si zaslouží obdiv, jo. To je to zvládla, šikovná holka si byla, no paráda, jo, tohle je ono. I kdyby u toho plotu řvala a štěkala, protože ona potřebuje ujištění, že je to OK, že to může dělat. A mimochodem, myslím si, že teď u toho plotu ta reakce nebyla až tak úplně neadekvátní, jak tam na sebe štěkali. Protože on ztrácel nervy a rtík, že jo? Ona na to dávala víceméně odezvu a ta nebyla nějak dramaticky hysterická, takže v pohodě. To, co dělá teď Artík, můžete vnímat, jako že on sám si dává pauzu a nebo dává čas dávně, ale osobně bych řekla, že tu pauzu si dává sám pro sebe, můj názor. Artík nám to asi mnoho neřekne. Zároveň tam házel SMSku a díval se na dámu, takže to byla zpráva pro ně, já jsem opravdu kluk, nevím, co vyšiluješ. Stále má zájem Artík? Proto stojí tak blízko u plotu. Vidíte, že kdyby to šlak se propasíruje tím plotem. Kouknu, má mamku, jestli je to OK. Samozřejmě ano, stojíme, má mamku. Mamka, ano, jseš můj pes, všechno děláš správně. Vždycky stojíte na straně svého psa, ať už se chová, jak se chová. Protože ve chvilce, když si k vám přichází, tak už to chování nedělá a nám se ukázalo, že se vyplatí jako vyjádřit úkon, ano, seš můj, seš tady. Tak, vidíme, že když Ari absolutně nezabývá to, že štěká nahoď mi práci, nahoď radu, tak v určitý době tohle jí chování vyhasíná a zkusí nějakým způsobem interakci se psem. Teď nejde blíž, teď ho vysloveně vyštěkává, snaží se ho tam řídit, zkouší, co to udělá, jestli ho dokáže nějakým způsobem s tím manipulovat. No paráda, šikovná. Ale vidíte i podle její postavy, jak tam vlastně takhle celou dobu tam víceméně poskakovala, štěkala, ale nebyla zjížená, nebylo to prudké, bylo to už v podstatě takové cíleně řvu, tady na toho chlapa si dá odchod, jo, něco v tom smyslu, takže už dobré. Hele, já nevím, holky, já mám pocit, že jo, taky, tak poprosíme prostě, nechoď si připína Artíka, ale zavolej ho, běž ke dveřím, k vratu. A on ví, kdo mě měl přijít, takže ho zavolej. A běž, až připni se až úplně u té brány. Ale klidně ho poslouch, ať se všimne, že to je. Jdeme. Šikovný Artík. My jsme to ukončili, protože v tuhle chvilku myslím, že obě strany do toho dali maximum. Já doufám, že se vám ochutnávka naší akce psí komunikace v instruktorské praxi líbila a už uvažujete i o tom, že byste si ji užili naživo. V tom případě se na vás samozřejmě těšíme. Těšíme se na psy, kteří se budou učit zvládat psí komunikaci nebo se kterými potřebujete i řešit nějaké závažnější problémové chování v interakci s jinými psy. Samozřejmě vítáme všechny, kteří se chtějí naučit vidět a porozumět psí řeči a speciálně se těšíme na psí instruktory, kteří si chtějí rozšířit povědomí o metodách sociální učení a začít je používat ve své praxi. My vám k tomu dáme příležitost podívat se na jednotlivé metody do hloubky, sestavit si vlastní psí setkání a také si jej vést, ať už tak, že budete komentovat dění pro diváky nebo budete doprovázet psovody. Takže neváhejte a přijďte mezi nás.